Takže dobrý den, vítám vás tady zase Zaby a vítejte u dalšího videa. Toto video se bude, jak dole bude, můžete vidět v popisku videa, Bendy and Ink Machine. Prosím vás, jsou to tři části. Jeden tahle, pak tam je druhý a pak třetí. Ty tři vám chci ukázat a nechte si, užijte si video na skle. Jo! Tak jsem zajímavý, co tam zlomy je v tom. Jsem to jednou přehrál, ale ne celý, jsem viděl jenom do půlky. No dobrý. Nikdo to nezná, to nikdo nezná. On to je Joey, který utíkal před smrtí. A on se chtěl do Bendyho. A to byla zabít, když se chtěl pomoci. Takže by se chtěl se byl jakoby Bendyho a nechtěl se. Ale my jsme tam nakreslili blbou postavu, protože jsme tam udělali rohy. Jsme nechtěli Diabla hudba. Ale mám ten Alice Angels. To je Alice Angels. To je taky nějaký ďábel, takový nějaký angel, nějaký ďábel. Tak uzmečím, kdo to nezná, Boris Dechle, přestělanej, Boris. To je takový přestělanej Bendy. Tam ten. Kdo to znáte, tak asi úplně víte, co jde, co panete. Doufám, že se vám to bude líbit. Se vám bude líbit, že to let's play. Let's play, no. Nějak. Let's play, neznám to oddělení, ale mám tady odběry, různě si to beru, počkat. No, no. A ty, na tady opravdu krásný video. Jmenuje se Backstreet, kdo je znáte, neznáte, tak vám jdem odkaz na videu. Jo? Dobře. Tak je hrůzí utísek. Tak. Už tam pak oni vám to mě najít. Utísek. On tady je, říkal, že je svatý, že to znamená do něco. Promítá ty Bendy, který jde a mají blbýho, ten jméno, protože ten neměl takový ruce jak nějaký magor, jako drak, no. Ten neměl. A blbý je tohohle Bendyho, protože on není celka věci. Tak jsme se jako blbě. Taky měl takový bachat. To nevím, co máš jmenovat, ale... Tak taky už jsem tu, mimochodem na jednom videu jsem viděl, že se rozpojíští. A to znamená, že se stal ten ten, který byl už mechýny. To byl před, tak jsem viděl, že viděl toho Borise, kde byl ten klíčně. No tak to bylo prostě na jeden den, to bylo ten den. A to mě bylo tajná skočit, když ho rozpojíte flow a máte všechno hotové. Tak se na něj můžete podívat, jak bude ten panáček. Nebo nevím. Ale bude tam ten panáček. A konec není. OK. Takže mám číst. Takže mám tady další video. To se jmenuje Candy Bed Erase. Dobře, tak tady to máme. Dívej, takže. This. Se vám bude video líbit, samozřejmě dejte komentář i like a
next time I set up the video. Zabila. Nechápu proč,
Każdy pani to by było gotowe, ale była przyjaciółka, ale się tam męki, a dwie ze zły. To Fade Yonder X da coś jedno. Bendy and the Ink Machine. Fendi was a little devil thing who was brought to life on the silver screen. Used to make them trickle, now he makes them scream. It's Bendy and the Devil Swing. Flashback to the place that made the cartoon scene, where the cobwebs grow and the floorboards creak, and it's all connected to an evil scheme. It's Bendy and the Ink Machine. Dreams do come true. I was deceived by Joey Drew, and now I'm coming after you. Who's laughing now? You thought that you could cut me out, but now the ink is pouring down. Mindy was created out of ink, then molded into a 3D beast. You can hear him coming by his capping feet. It's Bendy in the Devil Swing. Snap back to the era when the swing was king. But the workshop's fading in behind the scenes. There's a deep dark secret hidden underneath. It's Bendy and the Ink Machine. Hey Joey, I got your message. There's still a sketch on my old work desk. It might have been a bit overzealous to collect all six of these office relics. I haven't seen my peers in over 30 years, but there's no one here except grinding gears and my rising fears. The illusion of living was only the beginning. Ink incarnate, the sin presented in silly vision. The illusion of living was only the beginning. Ink incarnate, the sin presented in silly vision. A villain out of sync. Now he's off the page and he's on the brink. And his old pal Boris might have lost his spleen. It's Bendy in the Devil Swing. A cartoon color that'll make you shriek. Feel your heart starts racing when you hear that beat. The creator's brain might have sprung a leak. It's Bendy and the Ink Machine. 1, 2, 3. 2, 3D. You and me. Ink Machine. Flashing screens. Dancing Fiend. Bendy sings. Devil Swing! Takže to by bylo pro toto video všechno, díky za přednou a naschledanou.